Oproti minulému videu, na které se můžete podívat tady v popisku, máte tam odkaz, tak oproti němu jsme dneska vyrazili na místo, které je daleko víc vidět než Kokořín nebo Kost. Zkrátka jsme v Liberci a za náma už stojí ještě. Stojí tam. Se máme přivoblíknout, protože tady nahoře bude šílená zima. Ještě, že jsme to neudělali, protože tady je fakt úplně krásně. My jsme to teda vzali lanovkou a vezmeme to lanovkou i zpátky, protože ten výšlap je šílený, nebo nahoru určitě. Dolů bych se bál, protože to je šílená výška. No a protože jsem velký fanda marvelovských filmů, což je vidět na mém tričku Kapitána Ameriky, tak novej Doktor Octopus nesmí chybět v mojí sbírce. Je to 14. číslo, já jich mám zatím všech 14. Vím, že nejsem asi úplně první, kdo to má, jo? Protože už je to na stáncích jako dlouho, ale to vůbec nevadí, prostě hlavně, že to mám, ne? Tak kam pojedeme dneska? Aha, Boskovice! Jo. Tak je tady 7. den naší dovolené. Ano, opravdu 7., protože včera jsme nikam nejeli, my jsme odpočívali, dali jsme si siestu doma. Samozřejmě během té siesty se ale taky i pracovalo. A pracovalo se na tomhle. Pokud jste si mysleli, že byste při objednání DVDčka s filmem Revival Klip života dostali obyčejný bílý CDčko a na něm třeba centropenem nápis název filmu, ani náhodou, to byste mě dost podcenili. Já jsem připravil takovýhle krásný DVDčko, nebo krásný, já jsem na ně pyšnej, jako jo, ale tohle je zatím samozřejmě jako návrh jenom, protože tady je ten bílej proužek, který tam nebude. Prostě uvidíte jako klasický jakoby plakát, jo, ale na titulce DVDčka. S tím, že tady je dvě DVD, což znamená, že tam bude DVDčko jednak s filmem a jednak s filmem o filmu, což už vidíte i tady vzadu. Ten zadek toho je úplně obsáhlejší, protože tam je vlastně, co je ve filmu o filmu, jsou tam vystřížené scény, nepovedené záběry, rozhovory, zákulisí příprav a mnoho dalšího. No a samozřejmě tady popis děje, fotky a taky sponzoři, ty jsou důležitý, takže tohle to je DVDčko Revival Klip života a takhle bude vypadat jeho jakoby návrh. Takže určitě si o něj pište, já vám ho teď už ukazovat nebudu, vy jste ho viděli dost a pokud ho chcete vidět ještě, tak si o něj napište ať už ke mně do komentářů nebo na Facebook, Instagram, když to znáte. Takže my teď jedeme do Boskovic a máme sebou takhle jako tohle. A tohle, a ještě teda jako tohle, jo, protože tam dneska přespáváme ve Westernovém městečku, takže jdeme na to. Tak to zhrady je doprava. Shit. Pověst o založení hradu Boskovice. Při lovu se moravský markrabě ztratil uprostřed hlubokých lesů, kde jej potkal ptáčník Velen a vzal jej k sobě domů, aniž ho však poznal. Nabídl mu také lázeň, kde markrabě ti nabídl ke šlehání dubové větve. Za tuto službu a věrnost dostal Velen od markraběte erb a místo pro vybudování hradu. Velen si v darované krajině vyhlédl nejpříhodnější místo, na kterém začal stavět hrad. Hrad rychle rostl, už byl i zastřešen, ale stále neměl jméno. Velen usilovně přemýšlel, jak by ho měl nazvat, chodil z jedné komnaty do druhé a tu se stalo, že zakopl oprách, srazil si palec a zanaříkal. Už nebudu chodit Boskovice. A tak byl hrad nazván Boskovice. Ne, že bychom byli nějaký úplně
největší knihomolové, ale čtení rozvíjí slovní zásobu, že jo, takže já aspoň nebudu říkat pořád takže, nebo každopádně. Já jsem si pořídil Poirota, nechče nějakýho Žila Verna. My si to večer možná rozečteme a zítra, až přijedeme, tak z toho celého prostě sestříháme, bo každopádně už je to tady zás, jo. Prostě teď bych to ukončil a dal takzvaný pokračování příště, protože už teď je tenhle ten vlog hrozně dlouhej. Jak jsme dojeli do Westernového městečka, jak jsme tam kovbojovali a kam pojedeme zítra, vlastně 8. den, tak to se dozvíte v dalším videu. Čau. Jo, odběr nezapomeňte dát, aby vám to další video neuteklo.